Já vás srdečně zdravím a vítám vás u náhodné věžby, což je věžba, kde nám téma výkladu dávají karty samotné. Já jsem si dneska vzal čakrový karty. Teď jsem si říkal, jak to krásně ladí s těma žlutýma knoflíkama. Tak uvidíme, co bude z druhé strany. Takže na co mám dneska vyvěštit? Kam se máme spolu podívat? Víra. Takže karta ukazuje klíčová slova naděje, podpora, zázraky, spiritualita. Otázka víry. Vyjasnit si víru. A už jako jenom pod tím vyjasnit si víru mi chodí, že se můžete setkávat se situacemi, energiemi, které vás nějakým způsobem zasahují v míře, která je pro vás prospěšná, aby se vaše vnitřní víra obnovila. Abyste věděli, že se máte zaměřit na světlo. Abyste věřili a zaměřili se na naději, podporu, na zázraky. Jo, že to je hodně důležitý. Tak, podíváme se ale, co tedy dál. Co k tomu máte vědět? Nevím proč, chodí mi vzít znovu ty čakrové karty. Tak to udělám. Ještě, že mám doplnit to zadání. Sny. Klíčová slova jsou tady poselství, znamení, symboly, vedení. Tam mi chodí, že se jako o ně nemůžete vždy opřít. Že vám to vlastně dočasně nahrazuje tu víru. Jo, ty sny vám dočasně nahrazují tu víru. Jakože poselství, znamení, symboly, vedení pro vás není ohrožující jako ta víra. Jo, že tím se můžete zabývat, nad tím si můžete přemýšlet, ještě vás to ničemu nezavazuje. Ale tohle vás taky ničemu nezavazuje. To je nějaký váš vnitřní jako svět, vnitřní postoj. A ještě mi chodí, že u někoho to může být rozkol mezi tímto, že je tu nějaká jejich oficiální víra a pak jsou tady sny, které mají a poselství, která dostávají, ale nevědí, jak to zužitkovat, protože ta víra jim to nějak neumožňuje. Takže tam mi přijde riziko dogmatismu. Dobře, ještě jednu kartu. Dvě vypadly. No tak, dobře, dneska netroškařím. Sebeúcta a tvořivost. Něco mi chodí, že by jako ta správná víra, v uvozovkách správná víra a správné sny měly vést člověka k větší sebeúctě. Jo, že to by měl být ten cíl, aby člověk měl důvěru sama v sebe, aby měl rád sám sebe, aby byl hrdý na to, co umí, aby tam bylo zdravé sebehodnocení a tvořivost. Aby se dokázal vyjádřit, aby měl představivost,
aby byl nějakým způsobem originální. A pokud toto ve vás jako umírá, pokud toto ve vás teď nemá prostor, nebo to cítíte v útlumu, tak pak se vraťte k tomu prvnímu, čímž je ta víra. Tak mi to chodí dát takhle. Jo, že ta víra je teď ústředním tématem, nebo ústředním řešením toho, proč necítíte tvořivost, toho, proč necítíte sebeúctu. Dobře. Tak co dál? Mám asi vykládat dneska s těmihle kartičkami. Ještě jednu. Tohle. Spojení. Utvářím spojení. A víra tady je jako utváření spojení. Že to není jednorázová záležitost. Že to je vlastně utváření vztahu. A tak to i brát. Že tím jako utvářím vztah k tomu, v co věřím. Ale pokud to bude v rovině těch snů, tak to je jako, že účelově šahám k té víře. Pardon, já se napiju čaje. Tak tady máme peníze. Tady se nám zobrazuje ta účelovost. Chodí mi tady i konflikt mezi penězi a vírou. Ale ten konflikt je jenom jako ve vaší mysli. To se nějako nevylučuje, mi chodí. Jakože se nevylučují peníze a duchovno. A pak tady máme božské vedení. No vydeho. Pěkný. Jako poslední karta pěkný, ne? Jakože, když mám víru, mám božské vedení. Super. Tak která z těch karet vám přijde jako nejméně uchopitelná? Se kterou máte vnitřní problém? Jenom si to teď tak procházíte očima. Jo? Není třeba to řešit, jenom si odpovězte, která to je, tečka. Nic s tím víc nedělejte. Takže se kterou máte problém, jenom se na ní podívejte, nadechněte její energii, která vám dělá dobře, podívejte se na ní, která vám nic neříká. Která z těch karet vám přináší radost? A zase jenom nadechněte její energii. Kterou z těch karet necítíte jako vůbec důležitou pro sebe? Tak a teď jenom zkuste udělat jeden souhrnný nádech, kdy do sebe přizvete energii všech těch karet, jenom ten obrazec. Jo. Dobrý. Necítím jo, že to jako frčí. A víc není potřeba teď. Takže mně přijde, že jsme spolu vstoupili do pole energetického těch karet. A teď jenom se do nás otiskly ty archetypy a teď v nás budou pracovat pár dní. A vy to můžete sledovat, jo? Jenom to sledujte. Nemusíte do toho nějak zasahovat, a nemusíte o tom přemýšlet, ale nějaký den vám může pinknout jedna z těch karet, můžete si na ní vzpomenout v určitou chvíli. Vy víte, jaký vztah k ní máte, takže ono to bude irelevantní k té situaci. A bude to zřejmě i to řešení pro tu vaši situaci. Jo. Tak jo. Jste úžasný. A já se budu těšit.